začíná pohádka o červené kartulce. Byla jedna milá, hodná i nikdy trochu neposlušná holčička. Všichni ji měli rádi, ale snad nejvíc její babička. Ta jí jednou upletla červený šáteček, karkulku. Děvčátku se šáteček tolik líbil, že ho stále nosilo. Proto mu podle toho začali říkat červená karkulka. Babička nám trochu stůně, karkulko. Nachladila se a teď musí polehávat. Půjdeme za ní, viď maminko, aby v postavě nebyla dlouhá chvíle. Já dnes nemohu. Mám mnoho práce, ale upekla jsem pro babičku bábovku s hrušinkami a zpomůže nám láhem železitého víra na posilnění. Dokážeš jí ho kartulkou zanést sama přes celý les? Dokážu to, maminko. Cestu znám, moc krát jsem po ní s tebou chodila. Košiček s bábovkou a vírem. Běž a nikde se nezastavuj. Nebav se s cizími lidmi. Však víš, že všichni nejsou hodní. Jako tvá babička nebo tatínek. Červená karkulka se veselé rozběhla po pěšině k lesu. Těšila se na babičku tolik, že jí ten koš ani nepřipadal těžký. V lese cvrlikali ptáci, vonilo jehličí, na posece kvetly zvonky a popředily. Je, to je krása. Chvilku se to zastavím, něco si natrhám, něco si upletu věneček, něco natrhám kutku pro babičku. Vítám tě v lese, Jurečko. Je, ty jsem se lekla, dobrý den. Taková pětlávou latánia, jak pak ti říkají konečničko. Červená karkulka. A kdo jste vy? No. Tak velkého psa jsem ještě nikdy neviděla. Já taky nejsem pes červenou karkulko. Jsem starý, hodný strýček. Pověz strýčku, jaká máš namířeno. Jdu za babičkou, strýčku. Víte, ona trochu stůně. Proto jí nesu železité vině na posilnění. Po něm se uzdraví raz dva. Aha, to je asi hodně slabá, veď karkulko. Jako vidíte, neuzvedne hned, nehodrží kruce hůl. Proto jí nesu železité víno na posilněno. Po něm se uzdraví raz dva. A kde pak bydlí ta tvoje babička, kde by pobouvala ta? Jdete tamhle rovně po té cestě. Za potokem doleva, pak ještě kousek a už uvidíte babičinu chalouku. Má bílý kovík a podobný květo růžičky. Aha, bílý kovík a to okno růžičky už ví. Tak si tu taky pěkně hrát, červená, protože já už musím běžet. Nashledanou, strýčku vlku. Nashledanou, červenou karmu. Vlk se rozběhl rovně, za potokem doleva. Z očí mu svítily zelené plamínky a z huby mu vysel hnusný jazyk. Cestou se rýmoval pro vlouci. Nejdřív spolknu babičku, potom spolknu holčičku. Bábovku si taky dám, pane, to si pochutná. Já. Karkulka si ozdobila šáteček věcem z kobrety. Natrhala velikou kytici z bombu a pak se znova rozběhla lesní pěšinou. Netrvalo dlouho a už uviděla babičinu chaloupku. Běhla do světnice, ale tam bylo ticho. Babička ji nevítala jako jindy. Ležela zakumlaná v peřinách a ve velké noční čepici. Dobrý den, babičko, jak pak se máte? Špatně, špatně, červená karkulko. Pojď ke mně blíž. Je mě, babičko, to vás musím odškrábat v krku, že máte takový chrapavý hlas. Škrábe, škrábe, pojď ke mně ještě blíž. Je, babičko, proč máte tak špičaté uši? Já bych chtěla, aby slyšela. A proč máte tak velké oči? Já bych chtěla, aby slyšela. A proč máte tak velkou pusu? Já bych chtěla, aby mohl sníst. Vlk vyskočil z postele. Aha, spolknu karkulkovi s šáteček. A ještě jednou hlavu. Spolknu taky kůž s bábovkou a svírem. Potom se znova svalil na postel a tvrdě usnul. Netrvalo dlouho a šel okolo myslivec.
Co to tu slyším, jako kdyby tu někdo řezal pilou, že by naše babička tak škaredě chrápala? Ne, ne, to se mi nezdá. Podívám se dovnitř. A vida, v peřinách se místo babičky rozbaluje vlk, že jí ten hrtavec spolkl. Nemějte strach, babičko, hned vás vysvobodím. Nůž mám jako přesnu. Šmik, šmik. Myslivec rozřízl vlkovi břicho. Z břicha vyskočila karkulka i s košičkem. Za karkulkou se hrabala babička. Obě byly celé pomačkané, ale taky celé šťastné, že jsou zase na světě. Děkujeme vám, pane myslivče. Neumím si ani pomyslet, co by bylo, kdybyste náhodou nešel okolo. Nemáte zač, babičko, stejně se mě už na toho hluka loupežníka dávno spadl. Co ten už nadělal po lese škody? A teď si troufili na vás. Odpusťte mi, babičko, to bylo všechno mojí vinou. Kdyby jsem poslechla a s nikým se nezastavovala, nic by se vám nestalo. Vidíš, vidíš, Karkulko, příště by už to nemuselo jen tak dobře dopadnout. A teď si, pane, myslím, však ona už bude poslouchat, viď, Karkulko? Jistě, babička. A teď si, pane, myslím, vše u nás posaďte. Karkulka prostře na stůl a dáme si tu dobrou bábovku s rozinkami. Pro mě a pro vás železité víno a Karkulce nalijeme malinu. Posadím se rád. Ale co uděláte s tím vlkem, babičko? Nebojte se, ten už se neprobudí. Potřebovala bych postavit takovou předložku, aby mě nezáplom, když stávám. Co kdybych si nechala vlčí kůži vyčinit u koželuha? To by byla pohoda. Babička Karkulka myslivec jedli, pili, vyprávěli, dobrou vůli spolu měli. A babička si opravdu nechala tu vlčí kůži vyčinit. Kdykoliv si na ní Karkulka stoupala, pokaždé si připomněla, někdo se pěkně tváří, tu s námi myslí dobře, vlk se umí přemléčet. A nejenom za babičku, proto pozor na vlka. Vypravěče zahrála Aneta Dětková, maminku zahrála Dominika Čičmancová, Karkulku zahrála Viktorie Urválková, myslivce zahrál Kuba Slavíček, babičku zahrála Nikola Čičmancová a vlka zahrál Vašek Palatáš.